Skoro 2000 lidí demonstrovali na Václavském náměstí proti koalici občanských a sociálních demokratů na pražském magistrátu. Vyzvala je k tomu přes Facebook iniciativa Vyměňte politiky CZ. Podle ní jde o politický kmotrovský podvod století. Včera nám naše elita, která by měla být naším vzorem, plivla opět do tváře. Žijeme v demokracii nebo kmotrokracii, tak nazvala iniciativa Vyměňte politiky CZ demonstraci v centru Prahy proti koalici občanských a sociálních demokratů. Vadí to, že na čelní místa kandidátek obě strany nasadily nové tváře, aby nalákali voliče. V pozadí se ale podle ní nic nezměnilo. Tohle je účelová dlouhodobá věc. Tohle spojenectví ČSSD a ODS, který tady v podstatě znemožňuje při jakémkoliv výsledku voleb nějaký nový řád. Myslím si, že demonstrace bude na místě, až nebudeme plnit to, co jsme se zavázali plnit. By Pražané a účastníci této demonstrace měli dát šanci nově vzniklé koalici. Kvůli výsledku voleb podá strana Zelených společně s SNKED a Věcmi veřejnými v nejbližších dnech ještě ústavní stížnost. A to poté, co jejich žalobu na rozdělení volebních obvodů v metropoli zamítl Městský soud v Praze. Ti, kteří měnili volební systém v červnu, tak nyní uzavírají velkou koalici. Stranu Zelených nepřímo podpořil i bývalý prezident Václav Havel. Podle něj byla koalice předem domluvená a není dobrá. Stav, že je možno napravit jedině tím, že bude zpřesněn zákon volební, aby neumožňoval takové účelové likvidování hlasů. Ani po skončení demonstrace se lidem nechtělo domů. Iniciativa Vyměňte politiky CZ je nakonec vyzvala, aby přišli také na ustavující zastupitelstvo pražského magistrátu. To bude nejpravděpodobněji 30. listopadu nebo 1. prosince. Tereza Krásenská, Česká televize.